který zůstává nakonec. Další zemřela. Kde je? Dozadu. Opatrně, jo? Sedí vzadu. Já nevím, jak můžeme hýdat. Asi zůstává. Šokáčíci asi budou běhat kolem autobusu, že? Ano. Budou venku. Tak jo, tak. Takže ti, co jsou moje šokové stavy, běžte bokem úplně. Jenom ti, co budou do autobusu, prosím. Tak, další. Zraněná s okem. Bude tady mezi sedadla, kde jsou ty skla, pane. To znamená třetí řada. Dávej pozor, bo máš možná. Opatrně, jo. A tam si do toho tak jako se schovej, jo? Si tak do toho. Tak, co ty, moje dílo? Moje dílo. Asi někde tady. Musí někde sednout. Tady. Krzy petlám. Píče? Oh!
Hlavou sem, pro a mahu hlavou sem, pro a mahu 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 sem